Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu pořadu Americký vzdělávací systém. Před několika měsíci jsem zpracoval prezentaci o americkém zdravotním systému, ve kterém jsem se snažil postihnout základní plusy a mínusy koncepce amerického zdravotnictví. To je totiž soukromé, chceme-li zprivatizované. A proto primárním účelem je zisk, teprve až potom zdraví pacienta. Na americkém zdravotnictví je skvěle vidět, jak peníze dokážou rozložit jeden takový systém a k čemu všemu dokážou vyhecovat jak nemocnice, tak i doktory a samozřejmě i pojišťovny, které to všechno platí. Ovšem o americkém vzdělávacím systému panuje přinejmenším stejný objem spekulací a nejasností jako o systému zdravotnickém. Proto jsem se rozhodl narýsovat základní črty amerického vzdělávacího systému. Postavit je do přímého propojení s naším školstvím, českým školstvím, abychom si ukázali, jak se procesy z amerického školství postupně tupě zavádějí a kopírují do našeho školství, které má naprosto jinou odlišnou tradici. Nebude to pouze o americkém školství, to bude tvořit základní předlohu, ale bude to spíš takové pojednání o směřování a trendech ve školství přebíraných z Ameriky. Budu samozřejmě rád, když mě i vy, milí posluchači, kteří máte se vzdělávacím systémem v Americe vlastní zkušenost, když mě zanecháte vaše názory, postřehy, dojmy nebo vaše osobní zkušenosti, protože osobní zkušenosti vás nebo vašich dětí, případně známých, přátel, jsou k nezaplacení. Nicméně čím dále tím více se mně zdá, že zhoubné procesy, které pocházejí z amerického vzdělávání, se postupně stejně jako u ostatních procesů začínají kopírovat do Evropy a speciálně do Česka. Úvodem tohoto pořadu chci ještě podotknout, že rozhodně nemám v úmyslu naskakovat na určitou vlnu primitivních Čechů ve stylu, jak jsou ti Američané blbí. Češi, kteří tohle silácky prohlašují, dosahují přinejmenším stejně nízkého prahu inteligence. Někteří Češi se rádi povyšují na ty hloupé Američany, čím si chtějí dokázat, jak jsou oni ti chytří. Tohle vážně dělat nehodlám, protože znám spoustu velmi chytrých, vzdělaných a empatických Američanů, stejně jako Čechů. A ruku na srdce, spousta Čechů začínají být stejně hloupých, slabomyslných a primitivních jako na druhé straně Atlantiku. S poruchou porozumění trochu delšího psaného textu, anebo i mluveného textu, anebo neudržením soustředěné pozornosti. Takže v tomto mém pořadu se něčeho podobného rozhodně nedočkáte. Musíme si také ještě úvodem uvědomit, že školní systémy jsou velmi obtížně chápatelné, co se týče jejich porovnávání. Uvedu jeden příklad, a to titul bakalář. V okamžiku, kdy se porovnáváme s anglosaskými zeměmi, je velmi složité vysvětlování, co bakalářem myslí oni a co bakalářem myslíme my. Pro anglosaské země je to v podstatě středoškolská hodnost, ale také to může být nižší stupeň vysoké školy, bakalář. A tady je pak velmi obtížné se vyjadřovat k tomu, co jak měříme a počítáme. Jde o různé náhledy a různé vzdělávací systémy, které musíme porovnávat mezi sebou. Já se budu soustředit na posuzování z naší české nebo řekněme středoevropské perspektivy. Pojďme tedy na první kapitolu Vědomosti nebo vyhledávač, učit se či prázdně žvanit. Známe všechny takové výtky dnešních mileniálních specialistů a poradců z neziskového sektoru. České děti se prý učí pouze memorovat a nepřemýšlet nebo se ptát. Z českých dětí jsou prý jenom roboti, kteří se prý učí zopakovat učivo bez schopnosti originálního myšlení. Vědí prý jenom, jak dosáhnout vysokých výsledků, ale neumějí použít žádné znalosti. České děti prý nemají kreativitu a představivost, ani pojem inovace. České třídy jsou prý příliš velké, studentům se nevěnuje individuální pozornost. Tyto povzdechy probíhají nejenom v Česku už několik dekád. Žádá se redukce učebních osnov, děti v Čechách se prý učí zbytečně mnoho nedůležitých věcí, příliš mnoho se memorizuje, mentoruje, namísto aby se nenásilnou formou učilo jenom to důležité.
Kdo rozhodne o tom, co je a co není důležité? Základní škola je jakýsi rozcestník, aby se člověk naučil základy od všeho a potom se může rozhodnout, čemu se bude chtít speciálně věnovat. Celý český vzdělávací systém je prý zkorumpovaný, je v něm málo inkluze a proto pokulhává za tím progresivním americkým, případně západním. Ale to všechno je nesmysl, další hloupý mýtus šířený Američany. Nikdy neexistoval žádný důkaz, který by doložil taková tvrzení, která jsou stejně jako mnohá další vykonstruovaná pouze na základě imaginární morální nadřazenosti Američanů. Jak uvidíme, kvalita amerického školství je mnohem nižší, než se světu namlouvá. Kvalita v Česku je v mnoha případech mnohem vyšší než ve Spojených státech. Američané by se třeba mohli začít zajímat o to, čím to je, že zahraniční žáci základních nebo středních škol, kteří se přistěhují do Spojených států, často postupují o jeden nebo dva ročníky výše. Důvodem je prostě to, že toho umí mnohem více než jejich američtí vrstevníci a že by trpěli smrtelnou nudou, kdyby byli nuceni zůstat na úrovni předchozího ročníku. Já tady nebudu rozsáhle povídat o celkovém úpadku intelektuální bystrosti mezi studenty v průběhu let, protože to se vedle amerických škol začíná kopírovat i do našeho školství. Ani tady nebudu povídat o šokujícím rozšíření líných flákačů, kteří naskakují na módní vlnu, kdy nemusí nic vědět, nemusí si nic pamatovat, protože všechno si mohou přece vyhledat na internetu, na Googlu. Lenost je ale normální. Koho z nás pro boha bavilo učení? Tak se netvařme jak mentorové zase, jo? Nebudu proto stupidně mentorovat, jak se dnes ti mladí neučí a jsou zkázou pro celou naši... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.